Dobrý den. Často se nás ptáte, jaký je rozdíl mezi patentním a dorzickým zámkem. Základní rozdíl mezi patentním neboli vložkovým zámkem a dorzickým je ten, že patentní zámek se ovládá cylindrickou vložkou, která se do něj vkládá, kdežto dorzický zámek je ovládán přímo klíčem. Toto je patentní zámek neboli vložkový, který je určený pro ovládání za pomoci cylindrické vložky, která se do něj vkládá. A toto je zámek dorzický neboli schodovitý, který je ovládán přímo klíčem. Patentní neboli vložkový zámek můžeme použít prakticky kdekoliv. Abyste si pomocí vložkového zámku zabezpečili nemovitost, je potřeba ještě vybrat kvalitní cylindrickou vložku a bezpečnostní kování, které cylindrickou vložku ochrání. Zámky, cylindrické vložky a bezpečnostní kování si můžete vybrat na těchto odkazech. Dorzický zámek můžeme použít například na vrátka či kůlnu. Rozhodně se ale nehodí na to, aby jsme s ním zabezpečovali vstup do bytu, popřípadě nemovitost nebo nějaký hodnotný majetek. Dorzické zámky si můžete vybrat na tomto odkaze.